o evropské politice, krizi v eurozóně a budoucnosti 27. diskutovali novináři s kandidátem na českého prezidenta Janem Fischerem. Téma rozhovoru se točilo zejména kolem vize flexibilní integrace Evropské unie. Flexibilní integrace znamená, že Evropa se perspektivně bude moct dohodnout na nějakém tvrdém jádru, přes které vlak nejede, které bude právně upraveno. Mám na mysli takové věci nespochybnitelné, jako je vnitřní trh a všechno opatření, která ho kultivují, volný pohyb, ty takzvané čtyři svobody, jak to někdy nazýváme. A ostatní politiky budou předmětem debaty o tom, které země se chtějí blíže integrovat, které země se budou chtít integrovat později, nebude jim taková možnost odpírána, ale samozřejmě budou proto muset splnit podmínky. A na druhou stranu nebudou jaksi penalizovány či ostrakizovány země, které se rozhodnou pro pomalejší postup a nesoučasní se nevstoupí do toho pevně integrovaného jádra. Pan Fischer představil jako poměrně jasně, jak vidí tu současnou situaci, ale i jak má vlastní vizi v evropské politice. Hovořil jsem tady také o potřebě konzistence české zahraniční politiky, o potřebě slaďování stanoviska mezi Hradem, Strakovou akademií a Černínským palácem a v tom všem samozřejmě role prezidenta je významná a v mé prezidentské kampani nepochybně otázky zahraniční politiky, české politiky vůči Evropě, Evropské unii a reprezentace České republiky budou hrát významnou roli. Jan Fischer se při setkání s novináři dotkl i tématu budoucnosti jednotné evropské měny euro. Věří, že její přijetí může být do budoucna pro Českou republiku výhodné. Euro ano, jestliže dneska žije eurozóna velmi vážnými problémy a je těmi problémy dokonce vážně nemocná a poznamenaná, tak to není problém přítomnosti nebo existence společné měny. Ty problémy vyplývají z něčeho odlišného a bylo by teď dlouhou debatou z čeho. Čili já si myslím, že i s ohledem na závazky, které jsme přijímali při vstupu, euro ano. Otázka je samozřejmě, kdy, není to teď na pořadu dne, nicméně i právě ve formulaci českých národních zájmů by už i otázka tempa a načasování nástupu na eura měla by se stát její součástí. Takovéto laciné odkládání té debaty s tím, že řekneme no ano, ale teď ne a doví kdy, jakoby si tím zjednodušujeme život a ta debata o tom, kdy je velmi samozřejmě vnitropoliticky bolestnější, ale myslím, že země jí projít musí.